Dobrý den, díky, že jste přišel. Vítejte v Konseku. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vážím si toho, že jste, že jste si udělal čas na nás. My jsme se spolu bavili teď před, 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 podcastem, že se budeme věnovat takovým třem oblastem. Já bych hrozně rád si poslechl něco o vaší životní a profesní, profesní cestě. Určitě bych se chtěl dozvědět něco, něco, o RSE, což je, což je vlastně největší asi část toho vašeho životního příběhu a to, s čím jste hmm. spojován. A potom, na co se těším asi nejvíc, tak je ta část, kdy se budeme věnovat umění, protože vy jste poměrně známý i nejenom v té biznisové oblasti, ale i známým filantropem s záběrem do umění, tak to je něco, o čem bychom se také určitě pobavili. Tak to je jenom předesílám náš scénář. A pokud bych tady začal s tou vaší životní cestou, tak mě zavilo několik věcí, které bych se rád zastavil. První je ta, že vy jste Ostravák, hmm. studoval jste v Brně, dneska jste v Praze, takže se takže tak hezky rozprostřel své působení po celé republice. A v Brně jste studoval na dnešní Mendlové hmm. univerzitě. Zaujalo mě vlastně ten obor nebo program, což bylo, což bylo vlastně modelování vody v krajině, si to správně, hmm. správně chápu. Což jste pak i vlastně dělal ve vaší první, první práci. Mm. Ale to, co mě zaujalo, to kam mířím svou dlouhou otázkou, tak je to, že vy jste vlastně se poměrně brzo dostal k počítačům, protože i při téhle práci jste vlastně využil mm. modelování mm. na počítačích. A jestli správně počítám, takhle jsme někde na kraji 80. let. Tak jak v Československu v 80. letech jste se dostal k mm. práci s počítači? Tak to bylo možná, to jsem měl možná to štěstí, že de facto počítače v té době to byla velice cena záležitost mnohé akademie věd a mnohé jako špičkové instituce měly ještě takové ty obrovské sálové počítače, kde se na dělných štících jako pracovalo s daty, musel se tam objednávat dlouho dopředu, předu hmm. si ten čas, pak tam člověk něco na těch počítačích zpracoval. Vlastně v té době se začí objevovat ty takzvané ty malé počítače a tady ta situace byla specifická, takže Většina firm nemohla podnikat, že v dobách, v dobách tuhého socialismu bylo podnikání zprosté slovo, ale byly tady výjimky. To Jednou z malých výjimek byly Jezede Slušovice. Vždycky strašně ilituje to, že se z toho dělá nějaký zázrak, nebo hmm. to, že to byly toptání geniové v podnikání. Ta situace byla taková, že někteří podnikat nemohli. A těch pár vyvolených, co podnikat mohlo, tak vlastně v té totální nekonkurenci byli úspěšní ve svým podstatě. Takže díky tomu JZD slušovice v rámci přidružené výroby se věnovalo počítačům a tím pádem, jak vlastně ten výzkumný ústav, kde jsem pracoval, taky patřil vlastně v oblasti těch zemědělských disciplín, tak jsme se dostali k těm počítačům. Tak já jsem v tu chvíli měl náskok před mnohými jako věci, kteří byli na podstatně třeba prestižnějších ústavů a tyto možnosti neměli. To mě právě zavilo, vy jste zmiňoval Jezere Slušovice a zmínil jste i vlastně vaši práci pro Agrostav, kde jste vlastně vedl výpočetní hmm. středisko. Hmm. To jsou vlastně obě firmy z toho zemědělského sektoru, řekněme. Mimochodem, Jezere Slušovice, moje první setkání s počítačem bylo ještě jako žák na základní škole, tak byl didaktikem z Jezere Slušovice. <laughs> Takže i to, i to hmm, jméno hmm. spojeno, spojenost spojenost počítači. Uh, je to náhoda, nebo, nebo jak to, že zrovna, zrovna z, z, zemědělský sektor nebo tyhle ty uh, firmy společnosti Tak na tom de, de měli počítat, facto, že... já jsem jako uh, nikdy sice t, uh, v rámci teď fondu je vlastníme i nějaké zemědělské farmy, ale já se nikdy nepočítám jako i tím, jak nejezdím v autě na tož tak v traktoru, jako za toho správného zemědělce. Já jsem se víceméně vždycky věnoval, jak jste tady zmínil, uh, Obecně se to nazýval evapotranspirace pohyb, pohyb vody v půdě, v rostlině, v atmosféře. To znamená, spíše to byly biologické disciplíny než to reálné zemědělství, ale zemědělství tehdy bylo jako protěžováno nějak, ten tlak na tu soběstačnost byl veliký, tekly tam velké peníze, to znamená, byly tam i v oblasti třeba té výpočetní techniky, byly tam ty možnosti v oblasti třeba meteorologických stanic také vlastně je zde Bílovice tohle. Takže to zemědělství bylo takové dosti specifické, nebylo to ani takové to klasické sedla, sedlačení, ale bylo často těch, ty zemědělské podniky měly přidružené výroby a věnovaly se něčemu úplně jinému. Jo, takže... takže, není překvapující, že zemědělství terciálně. Takže, takže tam to, byla to počítače. taková náhoda, že tam jako přímo v tom, ano, to propojení zemědělství s počítače, to je víceméně náhoda. No. Nebo náhoda, prostě je to stav, ty situace, jaký tady v těch 80. letech byl. Hmm. Hmm. A to bylo před revolucí, nebo těsně těsně vlastně kolem revoluce. Vy jste vlastně po revoluci změnil docela dramaticky vlastně své směřování. Hmm. Z toho zemědělského inženýra jste se, jste se stal makléřem. To hmm. mě taky zaujalo, jak jste vlastně takhle jako velmi rychle a jako hodně změnil tu svoji orientaci. Ono tam, tam mezi tím vlastně. Po té škole jsem dělal v tom výzkumném ústavu, věnoval jsem se modelování a vlastně celá ta, celá ta záležitost spočívala vlastně práci s daty, meteorologickými daty, kde se pracovali s velkými datovými soubory mnoha leté, 25 let meteorologických řad. Takže a to byla opravdu, bych řekl, hodně specifická činnost jako datového typu, hmm. oblast modelování a, a v tom jsem myslel, že budu pokračovat. Udělal jsem vlastně v tom i dizertační práci tady na toto téma, ale potom přišla revoluce a de facto ta věda, garanty, já jsem už o tom jako několikrát hovořil, byla značně nepřehledná, měl jsem rodinu. Nebylo to jednoduché, ale když jsem dostal jako a tím, jak jsem hodně seděl u těch počítačů, když to řeknu lidově, programoval jsem a a když přišla nabídka vlastně z toho vlastně v podstatě výrobního podniku, ty stavební firmy, což byla prostě v Ústopeče, abych tam nastoupil jako vedoucí vypočetního střediska, no dneska už by to nebylo možné, teď už jsou ty tak specializované ty pracoviště a teď ta doba byla vlastně taková takhle divoká, a tak jsem vlastně přes, přes ty počítače se dostal k tomu, že jsem programoval Podnikové systémy, skladové hospodářství, podvojné účetnictví, mzdy. Tak jsem se vlastně úplně začal dělat něco úplně jiného po dobu, po dobu asi dvou let. A potom, jak se otevřela ta kuponová privatizace, tak to, jak jsem k ty ekonomii jako měl nějak, jsem se k ní přiblížil, tak jsem si říkal, že zkusím, a tak mi to, to připadá jako zajímavá hra, celá ta kuponovka tak díky ty kubnové privace jsem se dostal vlastně do toho prostředí a složil jsem si ty makléřské zkoušky. No. Takže to jeden bylo... jako, z, jako, jeden z prvních vlastně Čechoslováků nebo no. Čechů vlastně v roce 1993. Jo, my, myslím, že s Václavem Okleškem, jako s mým kolegou, který mě pak přitáhl do Prahy, že jsme opravdu byli jako fakt mezi úplně těma jednotkama první, hmm. no. Měli úplně první, no. Takže je to vlastně trošku náhoda, nebo on, ani ne tak náhoda, ale spíš to, že jste se přes počítače dostal k ekonomii od, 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 od ekonomii vlastně finančním trhu, A ono vlastně potom, když se vlastně ta meteorologie, taková ta náhodilost, jako ta práce se statistikou, to, to byla jako fakt velice špičková průprava vlastně k tomu, co jsem začal dělat je později, protože je to vlastně statistika v těch meteorologických disciplínách a statistika, pohled na finanční trhy je v něčem jako podobný z hlediska předvídatelnosti a tak dále. Takže najednou se to v tomto tak trochu přiblížovalo, tyto pohledy. Chápete teda sebe spíš jako toho matematika, nebo člověka, který prostě se zabývá modelováním systému, předpovědní statistikou, anebo finančníka, který prostě se dívá na ty trhy, nebo ekonoma možná, co, která ta, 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 ta role ve vás hmm. převládá? Já si myslím, že takový ten grunt, který ve mně já jsem potom vlastně studoval dálkově chvíli matematiku, že mám takový ten, ten matematický přístup, ten statistický jako hmm. na svět, nevěřím třeba, pro mě je vůbec nemyslitelné věřit v nějaké konspirační teorie, protože vím, že mnohé z nich statisticky nejsou možný, takže myslím si, že od nějaké přirozenosti mám takový ten pohled, jako pracovat se statistikou. Moje oblíbená, moje oblíbená téma je, když se dívá na společnost, je Gaussova křivka, taky jako často používám ten terminus technicus, kde vlastně je nějaký střed maximální, pak jsou nějaké okraje a tak dále, takže takový ten matematicko nebo statistický pohled na svět je mi jako hodně blízky. Že pro vás teda ten svět kapitálových trhů je hlavně světem, světem čísel, na který vy se díváte tou, tou optikou a logikou matematiky ano, jako, jako jazyka? Jako pravděpodobnosti, jako Uh, nějak vnitřně vím, že nemůžu mít křišťalovou kouli předvídat hmm. budoucnost, což jako mnoho lidí si myslí, že to jde. Takže mám takové návyky, jako už v sobě zakořeněné někde v DNA, si v podstatě. Jo, takže takhle přemýšlím. No. Když teď přeskočíme od, vaší, od vašeho makléřského působení, mimochodem Katnek Securities byla ta firma, kde, hmm. jste, kde jste působil dostaneme se k RSI A řekněte mi, jak jste se vlastně poznal s braty Janečkovými, se kterými jste RSI spolu zakládal? Tak mi vlastně to první setkání vlastně s Karlem Janečkem, starším těch bratrů, bylo ještě, když oni měli menší filmu v Plzni a mi Katnek patřil k těm, nevím, kolik to bylo, 50-60 členů burzy a ti menší obchodníci, aby mohli obchodovat na burze, což tady sedím v konceku, tak víte, o čem mluvím, tak potřebovali to člena burzy, tak se na nás obrátili jako nečlen burzy na člena burza, aby přes něj mohli dělat nějaké burzovní obchody. To bylo takové krátké setkání. Pak se cesty nějak rozešly a pak jsem se potkal s Tomášem Janečkem a to byla doba, kdy jsem vlastně Katnek skončil. Ale hledali jsme ve v podstatě obchodníka, který měl platnou licenci, aby jsme na, na, na ty licenci mohli vlastně postavit úplně nový biznis. Popište mi vlastně ten biznis RSI, čím se, čím hmm. se zabýváte. Ono spousta lidí, pro spoustu lidí je to taková trochu magie, hmm. a protože to není úplně to, co si snadno představím, když člověk řekne, že pekař, hmm. tak to každému naskočí, ale popište hmm. mi nějak podobně jednoduše a to, čím se zabýváte. Tak ono, je. ono, to, je vlastně, ono to není složité, jenom jako Kolem toho je, když se řekne algoritmus a rychlost, tak mnoho lidí v tom začnou hledat něco, co v tom není. My jsme vlastně začali úplně standardně z akcie, dělali jsme, nakupovali jsme uzavřené fondy. Úplně to byl klasická, klasický brokerský biznis jako většina firm. A potom jsme si všimli nějaké výhody, kterou můžeme mít, nebo možností, a to je pracovat jako market maker. Začali jsme s těmi úrokovými sazbami, protože když si člověk přečte knihu, myslím, profesor Jilek, tak vždycky říká, že se jako buď vydělávám investováním, to znamená, že na sebe vemu riziko a na základě za to riziko dostávám nějakou premii a můžu vydělat nějaké peníze. Potom můžu jako broker vydělat na nějakých poplacích jako za zprávu nebo za tradování a tak dále, nebo můžu vydělávat na, na spredu. to znamená, mnoho třeba lidí si klade otázku, když jde do směnárny a tam je bez poplatků, tak si myslí, že vlastně ta směnárna, jako si můžou klást otázku, na čem ta směnárna vydělává, když nemá poplatky, no prostě vydělá na tom spredu, to znamená, že tam je mezi nákupem a prodejem je nějaký spread a čím ten spread je širší, tak tím více ta směnárna vydělává, takže Market Maker vlastně nevydělává na poplatci, ale na tom rozdílu mezi, na tom spreadu mezi nákupem a mezi poptávkou a nabídkou, ve vlastně v podstatě a to je celá ta naše činnost, to znamená veškeré naše zisky. Množství si myslím, že to je dáno nějakou rychlostí, Většina si představuje, že jsou to arbitrážové obchody, protože většina těch algoritmických obchodníků používá arbitráž jako hlavní nástroj svých výdělků. U nás je to klasické kotování na obou dvou stranách a ten náš profit nebo ten na to naše revenues pramení z toho rozdílu těch, těch dvou cen. No. Vy tady vlastně na jedné straně máte povinnost být tím market makerem, zajišťovat likviditu mm. na trzích, poskytovat, poskytovat tedy ten, ten kapital mm. obou stranám, mm. nebo, nebo spíše, mm. spíše vlastně propojovat ve 100% mm. ne, ale ve velké no, většině, ne, většině ne, případů, kdy ta burza je otevřená nebo času, což vám na druhou stranu dává mm. příležitost u těch obchodů být a brát si tam tu vaši, tu vaši marži, což je předmětem podnikání. Takhle, takhle to chápu. Ano, správně. ale vždycky a vždycky zdůraznuju že třeba arbitráž, vždycky píšu nebo vždycky říkám o tom riziku, který tam je. To znamená, že to není arbitráž, že jsem vždycky uvádím příklad jako nějaké, nějakého orla, který se znáší nad krajinou v bezpečí vysokých oblaků a když vidí kořist, tak rychle sletí vednejů a zase jde do nějakých bezpečných výšin, takže to, to takhle by se třeba dali popsat nějak velice jednoduše, stručně arbitráže. My jsme opravdu jako market maker, vy sedíte na ty zemi v tom, v tom nebezpečném světě a může vás jako prostě někdo jiný, kdo se tam zrovna pohybuje, to zná, že my kotujeme a když prostě nás ten tak převálcuje na jednu stranu, tak, takže to je, my jsme pořád jako v nějakém riziku a vlastně ten systém je o tom umět to riziko dobře spočítat a kotovat správně ve správných poměrech, to znamená, jak jeden novinář to jsem udělal, když si rozhovor v hospodářskách, tomu dal titulek Bez rizika to nejde. A to je takový ten můj oblíbený slogan, že opravdu vyděláváme peníze jako ve riziku. To znamená, že to co, to, co vyděláváme, je taky vykoupeno přijímáním nějakého rizika, že to není nějaká opět něco chytrého, že bez mm -hmm. rizika vidělá. To znamená, opravdu, A to se tyto vlastně, Taková životní filozofie, že bez rizika to nejde, což mnoho lidí nechápe, protože si myslí, že makléř nebo broker nebo finanční poradce má nějakou finesu, jak vydělávat peníze, ale taková finesa neexistuje. To znamená, že buď si uložím peníze do bezpečí, pak beru nějakou tu bezrizikovou sazbu jako maximálně, no a pokud si vydělat nějaký peníze nad ní, tak musím přijmout riziko což jako zase mnoho těch zprostředkovatelů nebo těch finančních podaců klientovi třeba ani radši neřekne, aby ho nevylekali, a, a, protože jejich touhou je jako získat jeho peníze, ale vždycky to je o nějakým, pokud si nadstandardní víno, vždycky musí přijmout riziko, bez toho to nefunguje. Příkladem takového rizika nebo to, jak to riziko hmm. se může projevit, taky je leden 2008, kdy vy jste byli na trhu v době, kdy došlo ke snížení sazeb, hmm. sazeb na dolaru. Vás to poměrně hodně semlelo v úvozovkách. V nějakém rozhovoru se to tuším, když si říkal, že, že kdyby to bylo ještě o kousek hlubší ten propad, tak by vás to semlelo no, úplně. A to byl rok 2008, dneska jsme v roce 2023. Může se tohle opakovat, nebo jste dneska stabilnější, nebo, nebo pořád to riziko no, tam je, že by přišlo? Riz, někdo, co riz, vás riziko, smete. riziko tam je, ale nemáme, nejsme v té fázi, že bychom měli veškeré peníze ve riziku. Tam tehdy my jsme fakt jako nechtěli jako ředit svoju, svoji ekvitu tím, že bychom si vzali peníze od někoho jiného, než jsou naše peníze a tím pádem jsme pracovali vlastně s omezenými zdroji. Ve v podstatě jsme se nemuseli, jak se říkali, lidově, s někým dělit a to samozřejmě sebou neslo zase to zvýšené riziko. To to riziko je vlastně pořád stejné, ale už za ty roky už v tom nemáme, jak se říká, všechny peníze. A to je vlastně stejný příklad jako jakýkoliv podnikání. Jestli někdo veme část svých peněz, které má, začne s nimi podnikat, tak je to jiná situace, než když veme veškeré peníze, ještě zastaví chalupu eh, nějakým věřitelům a učí hmm. si ještě na to podnikání, tak ten člověk je samozřejmě, můžou dva lidi dělat úplně stejný biznis, ale ten jeden je v podstatně větším riziku než ten, co si vzal pětinu nebo desetinu svého majetku a dělá tu stejnou činnost. Jo? Takže náš problém v úvozovkách byl v tom, že jsme v tom měli veškeré peníze. To bylo to, gro. Ale jinak to jinak se jako nic nezměnilo, ale teď už jsme bezpečnější, protože v tom nemáme všecky, všecky, všechny peníze. Vy jste mluvil o tom, čím se živíte, o tom, že děláte marketing na, na světových burzách. Jestli správně chápu, tak to jsou hlavně burzy derivátové. Jste i na akcevých burzách a případně, pokud ne, tak proč? Ne, tak my jsme, jak se říká, jsme, jsme jenom na derivátových burzách a vlastně ta konkurence dneska na finančních trzích je fakt jako velice tvrdá a být, a člověk, když tam chce úspět, tak musí patřit, musí nejlepší nebo patřit k těm nejlepším. A ono člověk nemůže být nejlepší ve všem, ve podstatě... si našli svoji, svoji našli jsme si našli jsme si tak, musíme to rozšiřovat, že ne, nelze se zazbyt moc úplně úzký, ale de facto kolegové, kteří dneska, že už teď jsem trošku zase dělám zase trochu něco jiného, tak se, tak ta naše filozofie je, držet se to, co umíme, aby být velice opatrní v nějakých expanzivních snahách. A do těch cash akcí obchodujeme třeba futures na akciové indexy, ale do těch cash akcí, což by vyžadovalo zase i z hlediska technologií, z prostě další náklady, další nárůsty lidí a tak dále. A nám to vyhovuje tak, jak to je, no, i z hlediska velikosti ty firmy. I z hlediska hmm, hmm. toho, jak to děláme. Rozumím. A ještě mi řekněte, jak vlastně se stalo, že jste se z té lokální české firmy stali vlastně tím globálním hráčem, protože vy jste na burzách hmm. v celém světě, tak změnila jste konkurenci, hmm. tak čím to bylo, že vy jste zrovna tu konkurenci v tomhle hmm. svém oboru porazili a stali jste se tím jedním hmm. teda z těch market makerů na těch, na těch velkých trzích. A možná ještě podotázka, co hmm. je taková vaše výkladní hmm. skříň, který, který z těch trhů, který která z těch burz? Hmm. Tak ono vlastně pořád jsou to ty hlavní bozy v Chicagu, v Londýně. V Londýně na Life jsme začali ta burza. ty bozy taky jako různě meržovali, byli, docházelo tam k různým přesunům. Vlastně ten úspěch je dáno vlastně těma možnostma, to je tou elektronizací, to tam, jako, tam je ta globalizace jako velkým pomocníkem. No, Samozřejmě ta globalizace se dneska řeší, je to téma jako spousty všelijakých věcí, a co se týká finančních trhů, tak tam ta globálnost těch trhů je jako obrovskou výhodou a de facto vám to umožňuje komukoliv, od v místa. Ten trh je za tu historii jako značně transparentní, jednoduše tam otevřete účty, funguje to, je tam regulace, která funguje jako desítky let že to umožňuje vlastně komukoliv na ten trh nastoupit, obchodovat to. Nám samozřejmě taky pomohl jako partner, tehdy to byl Revco, potom F Global jako firma, která nás přikryl, vždycky potřebujete nějakého clearera, která nám dala nějakou důvěru, nízké poplatky, aby jsme tam byli konkurenceschopní. Takže pokud máte dobrého partnera a tak ty dráty jsou nataženy všude a můžete prostě hmm. obchodovat. Potřebujete mít ty, ty mozky a ty lidi, kteří to pak realizují. No a ty, ty jsou všude, všude jsou schopní lidé. <laughs> Možná poslední otázka k je, Jestli to chápu správně, než tak mě prosím opravte, hmm. tak dneska skupina RSI má dvě klíčové nohy. To, hmm. Ten biznis, o kterém se bavíme, hmm. je jedna, ta druhá noha je RSI Investments, kde hmm. vlastně spravujete majetek v různých fondech zaměřené hmm. na různá, různá aktiva jak tyhle dvě nohy jsou, jsou, jsou silné. Jo, tak ono, velké. samozřejmě my jsme do nějaké doby, řekněme roku 2012, byla taková ta doba, o kterým tam píšem, těch 2,8, 2,9, kdy jsme fakt v tom měli veškeré peníze. Od roku 2012, 2013 už jsme generovali nějaké přebytky a začali jsme je investovat. Já už se de facto věnuji hlavně té druhé části, té investiční. A princip je tak, aby jsme si sami jako spravovali prostě peníze nějakým způsobem, který nám vyhovuje. Takže dneska je to ty nohy z hlediska třeba objemu majetku v těch investicích je více. Profitabilita samozřejmě naše obchodování je pořád vysoká, takže jsou to dva, dvě rovnocené nohy. No a budoucnost TDS je a pořád bude, pořád bude obchodování, respektive činnost burzovního market makera, dominantní nebo budete naopak posilovat tu? My tam jako samozřejmě marcu. záleží na té situaci, jak se ty věci budou vyvíjet, protože ta druhá noha, když to tak nazvu, vlastně pracuje s penězi akcionářů je, což jsou ti původní v tom algoritmickém obchodování plus už dneska máme velké klienty z jiných oblastí, to znamená, rosteme tam i tam a nechci předvídat, co bude. Hmm. Prostě jedeme v obou dvou směre na pln, jak se říká, uvidíme, kde se posuneme. Zmínil jsem už v úvodu, že takovým druhým velkým tématem, které je s vámi spojeno, kterému se chci věnovat, je umění. Vy jste známým filantropem, s přesahem právě hmm. do toho uměleckého světa, Troufnu si říct, že i milovníkem umění bez toho by to hmm. asi asi nešlo. Je to něco, co si v sobě nesete od, od, od mladá, hmm. nebo je to něco, k čemu jste si postupně našel cestu? Tato, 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 tato otázka je mi jako kladena často, ale e, sám se někdy divím, protože jsem vlastně z ostravy, dělnická rodina, <laughs> Opravdu ta, už ten dělnický původ, nemusí vyzvedávat, ale je to tak, ale. Já jsem už vlastně na základních školech, nebo jeden z první, jako jí skoro jediný jsem měl lístky do divadla, ještě v té Ostravě chodil jsem na koncerty, na operu, takže asi to někde ve mně bylo, i když nemůžu ukázat na nějakou babičku, tetičku, kde, všude, kde se podívám, tak to jsou lidi, jako kteří nejsou spojeni nějak s kulturou, že to byli nějací umělci nebo něco takového, ale, ale to asi to není podmínka. Tak vždycky jsem k tomu jako hodně jsem četl jako, jako fakt kvanta knih. Chodil jsem, poslouchal jsem hudbu, chodil jsem do divadla, takže už prostě od, od dětství. A i když jsem v tom často byl jako osamocen v tom prostředí, kde jsem vyrůstal, tak to pořád ve mě nějak bylo. No. no možná někde nějaký předek, že se skočili geny. Je to možná. Když si vezmu ty oblasti, a může být spoustu, ale hudba, výtvarné umění a divadlo, tak co máme takové nejbližší nebo co je nej, nejvíc vaše srdeční záležitost? ona v minulosti bych řekl, to byla literatura, kde mám fakt jako obrovskou knihovnu, fakt jsem to přečetl jako spoustu od prozy po poezii. Teď už jako prostě čtení je nějak namáhavější pro mě po, skoro řekněme 15 let tak taková ta, nechci to říct, pasivnější forma, jako je divadlo, hudba, nebo jít se podívat do galerie, je mi dneska jako příjemnější. Takže čtu jako podstatně míň, o no, to více chodíme do divadel. Ale já, bych, já, já, si myslím, že, jak jste řekl, divadlo, hudba a vytvárné umění, to je tak nějak pohromadě, to jde ruku v ruce a na třeba film je trochu upozaděn ale samozřejmě špičkové filmy, taky se na to rád podívám, ale tyto tři věci jsou jako dominantní. Vlastně v oblasti výtvarného umění, tak to není jenom váš koníček, ale i součást vašeho, hmm. vašeho podnikání nebo to, čím se částečně hmm. možná živíte. Vy jste zakladatelem fondu pro arte, který investuje do uměleckých děl. Hmm na co se ten fond přesně zaměřuje a Kdo je jeho typický investor? No to, možná k tomu vzniku jako no, většina ty fondy tady nemají jako nemají tradici nebo oni ve světě to taky není jako hodně rozšířeno. Vlastně často to umění většinou je postaveno na buď obrazy, nebo umění vlasti nějaké národní galerie, státní instituce nebo jsou to soukromí sběratele, a to jsou, bych řekl, hlavní, hlavní dvě složky. A tady to, je spíš taková trochu výjimka, jak sobě jako musím říct, že já nejsem jako povahou sběratel. Já to, to, prostě, já znám jako skupiny lidí, někdo prostě rád sbírá předměty tamto, nebo si kupuje nemovitosti a tak dále, a to mě jako nebaví. Ve v podstatě mě sběratelství, jako mě to nenaplňuje nějakým způsobem. Zároveň samozřejmě mě baví umění, spíše se jít podívat do galerie jít na dobrou výstavu a tak dále. Takže to je ten přístup jako vlastnění versus láska k umění. A potom je tady ten třetí, třetí pilíř, který bych řekl, to je ten můj přístup k investování a to je otázka jako diverzifikace. To znamená, že pokud chci ochránit svůj majetek před inflací nebo dlouhodobě, mohl mít jako v bezpečí, a protože porazit tu inflaci, inflaci, není jednoduché, tak si myslím, že to umění je, jako se na to pojďme čistě jako na aktivum, jako bez jakýkoliv emocí, které tam samozřejmě vždycky jsou, hmm. tak jsem si říkal, že, by, že je dobré, jak máme vlastně ty naše fondy, které jsou od nemovitosti až po akcie, že to jako čistě mít pohled na to, na to zběrat, nebo na to, na to, umění, čistě se na to podívat z investičního hlediska, jako diverzifikační prvek, mi připadalo zajímavé, takže jsme se toho tehdy do toho v roce 2011 pustili. A poté jedna věc, a druhá věc je, že u toho umění je velice často, že člověk je to hodně emoční záležitost, to je jasně, což je hlavně u těch sběratelů, a pokud k tomu chcete přistoupit jako opravdu investorsky, tak je potřeba si vytvořit nějakou pluralitu názoru, protože většinou je to tak, že člověk kupuje to, co ho baví, nebo často má nějakého jednoho guru, který mu říká, hmm. to, to, je dobrý, což taky může svést člověka na cestí. Proto ta myšlenka toho fondu byla, aby prostě tam bylo něco jako to, co známe ze světa normálního investování, Nějaký investiční výbor, ale nějak nastavená základní pravidla, aby tam bylo nějaký kolektivní rozhodování, co koupit, za jakou cenu to koupit, kdy to prodat, za jakou cenu to prodat. Jo. Takže to je výhoda tohoto fondu. No. Takže PLT je opravdu investiční fond, který vlastně by měl sloužit lidem, kteří prostě část svého majetku chtějí mít v aktivu nekorelovaném prostě s těmi klasickými aktivy typu akcí dluhopisu a tak. Ale samozřejmě je tam ta emoce, proto ta druhá stránka vždycky, jak my vždycky říkáme, sbíráme i těšíme se s tou umění, tak se jí to pro snaží. Máme galerii, vystavujeme to, ale není to zase ten přístup, že to je někde v depozitáři a úplně zase o to. Takže hledáme takový kompromis mezi tím zpřístupněním a zároveň prostě to, to investiční a zároveň tu emoční stránku. Ten kompromis mě zajímá. Jak daleko v tom kompromisu jste schopni zajít ve smyslu, koupili byste si do fondu, anebo třeba i vy osobně dílo, které je investičně perfektní, prostě máte všechny indicie k tomu, že ten obraz nebo cokoliv bude za pět let stát stokrát tolik, ale vůbec vám to nelíbí. Je to prostě něco, co vám vůbec, vůbec nic neříká, ale, ale je to dobrá investice. Koupili byste si no, takovou věc? Já třeba, já tam nerozhodu, já, já se fakt jako hodně držím stranou, abych to, protože nejhorší bych já do toho, do toho, a, do toho řízení ve své podstatě, ale zas, takže je tam nějaký výbor, nebo tři, čtyři lidi o tom rozhodují, ale já si myslím, že to, to je taková moje zkušenost, nebo nějak jsem to zatím tak navnímal za těch deset let, že opravdu to, co je kvalitní, tak má i svoji jako nějakou krásu. Jsou možná nějaké extrémní věci, u nich to neplatí, ale většinou ta, jako hodnota, to spojení ty estetiky a ty hodnoty, to jde někde ruku v ruce, takže nemyslím si, že by toto byl problém, že by se něco vědělo, že to je kvalitní a zároveň Teď by se to těm lidem, hmm, kteří hmm. o tom rozhodují, nelíbilo. Tak by to byla taková nějaká vada na tom díle. Těžko by pak mohli predikovat, že v čase to dílo poroste ve si v podstatě. Jo, to jako... Ale může to být hmm. tak, že třeba vám osobně se ten daný umělecký styl nebo nebo ten daný výtvarník nelíbí z, z různých důvodů, ale říkáte, ono asi by se v tom měla najít ta, ta, ta krása, no. která tam pravděpodobně hmm. bude, pokud ta cena no. má růst. Ano, no to jako třeba to, co říkáte, hodně platí u, tak, u, u takových těch. A na to my nejsme zaměřeni v rámci toho fondu, např. na třeba ty mladé autory, tam je to hodně o těch emocích, ale vzhledem k tomu i k velikosti toho fondu a že to má být takový konzervativnější vehikl za na to uchovávání hmm. hodnoty, tak se jde většinou po těch, fakt, o těch osvědčenějších dílech. Jo. Samozřejmě může, máme tam, myslím, ve statut nám umožňuje si z 5% trochu hrát i trochu víc do nějakých prostě těch současných autorů, a to není zaměření tohoto fondu. No. Když jsem se díval na to, co ten fond dneska vlastní, jaká, jaká díla, tak, tak, je to převážně, jsou to převážně čeští autoři, česká moderna, snad se to dá tak, tak, charakterizovat. je to schválně, protože je to něco, čemu rozumíte, nebo má to nějaký důvod, proč no, to jsou my jsme, my jsme jako jednu chvíli byli takové úvahy před rokem dvou, jako rychleji se rozkročit do zahraničí, ale zase, získají to velikosti, ten fond je jako dva stovky milionů korun, a třeba ho ještě dvakrát, třikrát větším, ale pořád to nebudou stovky milionů dolarů nebo něco takového. Takže jsme se třeba říkali, trochu se víc zaměřit na to zahraniční umění, ale po nějakých diskuzích, a říkám, tam opravdu nechávám slovo odborníkům se pořád jako si myslíme, že prostě ten český tah, že jsou tady prostě umělci, že si citují Kupku Toajen, kteří jsou ve své době byli stejně kvalitní jako jejich zahraniční souputníci, no protože jsou to byli Češi, tak ještě nedosáhli ty své ceny, jako, takže, takže pořád No, takže ta naše strategie, na které se teď jako domlouváme, nebo je to, je to proces posledních dvou let, je pořád se zaměřit tady na tyto české autory, na, na ty, na, ty, vyhlášené v úvozovkách české autory. No. Tam tak, vidíme ne? potenciál Aha. jako zhodnocení jako, jako větší. No. Je to tak, že zahraniční investor by nešel nešelkován do fondu, pokud by tam, nebo v této té chvíli, protože tam jsou čeští autoři, který nezná? Nebo možná otázka z druhé strany. Vy jste zmiňoval Kupku Tojen, mm. tak to jsou jména, která se rezonují mimo naše hranice, mm. ale jak vlastně si stojí česká moderna v zahraničí? Je to skutečně tak, že mimo hranice nejsou příliš známy a tím no, pádem ani příliš popírá. některých, jako samozřejmě, ano, ale ono to pořád. Já si myslím, že to, je to spíš otázka na nějaký odborníka, ale pořád to bude o nějakých tom, tom základu Šíma, to a jen Kupka, vlastně kteří měli kont, kontakt s tím zahraničím, hmm. pracovali v Paříži, že teď ještě bude ta era, prosazil se samozřejmě Sikora, už prostě Medek, jako už prostě autoři noví, zatím v těch českých podmínkách, ale Ono to je vlastně podobný jako ten náš biznis. Taky vlastně, kdy, kdy vyrazili čeští podnikatelé na nákup do, do, do Německa, Francie a tak dále, taky to nějakou dobu trvalo. Takže my si, po... a ten fond, jako my nemáme, ani není ambicí, jako po zahraniční. ten fond nikdy nebude nějaký megafond, ambice je, aby vlastně v této fázi nebo v nejbližší roky aby klienty byli prostě opravdu české, většinou české mm. fyzické osoby. Mm. Tak na to se chceme zaměřit a není tady absolutně žádná snaha jako nabízet, samozřejmě možná časem kupovat umění zahraniční, to ano, ale lákat zahraniční investory do fondu, to, to není ambici na nejbližších pět let určitě. No. Takovým velkým tématem, a, nebo možná si to vykládám, ale, ale zdá se mi, že velkým tématem na českém trhu s jsou falzifikáty. Říká se, že polovina věcí na trhu, tak jsou, mm -hmm. tak jsou, tak jsou podvody. Jak s tímhle rizikem pracujete, pracujete mm -hmm. vy? Ja to, to je dobře, to zmiňujete, to je taky jako obrovská výhoda toho fondu, že je potřeba mít tu expertizu nejenom jako z hlediska té umělecké hodnoty toho díla, což je často může být subjektivně vnímáno, tak potom jsou ty, ta technická stránka. Já si myslím, že my máme jako vlastně špičkovou odbornost. Tady se v Česku dá jako zajistit odbornici a opravdu se vyhnout tomuto, tomuto, problému. My jsme tomu nikdy nečelili, vlastně jeden v problém, a to bylo i v médiích, proto můžu říct, byl nákup, nákup obrazu. Kdy, kdy, se pak prokázalo to dědictví složitější, jo, i když to bylo přes Takže může se tam objevit spíše problém jako z hlediska vlastnictví, že to pak spochybní rodina, že to dědictví nebylo. To, to jako se může stát vždycky, tomu se nikdy nevyhnete. Není to ta akcie, ve své podstatě vždycky tam je nějaký majitel nebo nějaký řetězec majitelů, ale já si myslím, že se dá Dneska, pokud se člověk věnuje na to nějaký relevantní náklad, a tak aby odhalil padělek, aby nenaletěl na nějaký podvod, tak to si myslím, že nechci říct, že se nám to určitě nemůže stát, ale ta pravděpodobnost, že by se nám to stalo, je opravdu mizivá. Jak těžké je vlastně odhalit falzifikát a jak, jak sofistikované jsou, jsou, jsou podvody? Tak oni dnes, vlastně ten náš oceňovatel... Dneska ty jsou i špičkové technologie, všelijaké ty lasery, ty chemické analýzy, to znamená oblast datování toho, toho obrazu, to znamená takový, jak někdo má představu, takže někdo teď ve 100 dole vyrábí falza, to se dá jako odhalit velice rychle, jenom prostě tou technickou stránkou. A co se týká pokud by to falzum nebo ten padělek, nebo ono spíše někdy může být spochybněno autorství. To, já si myslím, že takové ty padělky, kde lidi skočí opravdu nálep takovým tím prvoplánovým podvodníkům, to už jako je spíše hloupost těch lidí. Samozřejmě může být někdy autorství nějakého souputníka z té dané doby. Někdy to je prostě složitý to nějak určit, ale padělky typu, že to někdo tam maluje, po Nebo to namaloval před dvěma lety. To, to už dneska ty technologie umožní, to s obrovskou pravděpodobností vyloučit. No. Jo, studium toho plátna, jako jsou to technické věci, určitě by o tom někdo pohovořil, v podstatě fundovaný, než já si to občas vyslechnu. E, tady ty příběhy o tom, ale to už e, expertiza toto to no. Říká se, nebo asi to i asi platí, že v době, kdy roste nějaké riziko, napětí ve světě, tak se daří mm. trhu s uměním, že se investoři přirozeně přesouvají, mm. kromě třeba zlata, taky do mm. téhle, téhle oblasti. A teď to bylo vidět třeba po začátku války na Ukrajině, mm. a že se trh s uměním trošičku zvedl. Mm. Je to něco, co vidíte taky vy? Teď nemyslím třeba konkrétně ve fondu, ale mm. obecně na trhu s uměním. My, my jako na to se vlastně sázíme ono, opravdu se těžko, jak jsem vždycky říkal, je ta statistika, matematika, oni ty věci nejdou vidět hned, ale vlastně ten svět prošel jako mnohýma turbulencema a ukazuje si, že jsou tady prostě nějaké hodnoty, které jsou stálejší ve svým podstatě a těm turbulencím jako odolávají a jsou schopni vlastně poražet tu inflaci a umění mezi ně patří, pokud se samozřejmě dobře nakupuje, tak ano, je to vlastně, jak já říkám, je to aktivum v tom diverzifikačním poli, které má jako odolnost vůči těm krizím jako v dlouhodobém hledisku. Já bych tu otázku použil jako oslý můstek na další hmm. téma, které, které bych rád aspoň na chvíli zmínil. Hmm. Zmínil jsem válku na Ukrajině, vy jste hmm. známy i tím, že na Ukrajině investujete. A teď úplně od odhlédneme vlastně od finančníctví, od umění, mm. protože vy jste tam přítomný v roli investora do energetického mm. průmyslu. Kupujete nebo vlastně mm. spíš stavíte teplárny, pokud se nepletu mm. na, na, na biomasu, mm. už před válkou. A co mě zaujalo, taky teď, vlastně teď tuším mm. aktuálně, mm. jsem někde zahájil zprávu, mm. že i teď aktuálně jste tam vlastně udělali další, mm. další obchod nebo další nákup, mm. což je vlastně v době válečného mm. konfliktu docela, mě přijde jako docela velké, hmm. velké riziko. Hmm. Ne, ne, nebojte se, že to, co tam koupíte nebo postavíte, vám za měsíc rozstřílí. Tak to a riziko, riziko, riziko je jenom jako k ty Ukrajině, když vemu ty prvopočátky, když jsem do, do té země jel jako turista s manželkou, pak s dětma, tak uh, my, jak jsem souzněl s tou zemí, bylo mi to jako, mám tu zemi rád jako z hlediska takového bez jakýkoliv odhlednout jakýkoliv investování. To znamená, ten první dojem byl, že jsem si to tam oblíbil z nějakých cest a vůbec ta ukrajinská odolnost jako mě byla velice sympatická. Pracovitost, je tady spousta fámů v Ukrajině, samozřejmě byla tam nebo se tam boje s korupcí, ale my taky v těch devadesátkách si jako nemusíme přiznat, že jsme taky nebyli nějací úplně čisté, jako, nebo nemusím o tom mluvit ze široka. A potom, takže to byla ta první vlna, potom v ty druhé vlně, takže máme, měli jsme, prodali jsme to elektrárnu na biomasu, to znamená, trochu jsme se kolem ty biomasy motali, máme dvě, dva zemědělské podniky a a tak takže, jsem, takže, trošku návrat ke kořenům? Návrat ke kořenům a vždycky, já jsem si vždycky kladl tu otázku, jako, když jsem tam byl jako turista ve na té Ukrajině, tak jsem si říkal, jako, co udělá s tím evropským a naším zemědělstvím nebo i biozemědělstvím, kdyby ta Ukrajina fakt dostala. To bylo ještě třeba pět let, šest let zpátky možnost vstoupit do té Evropy. To tady bude muset strašně zamíchat jako kartama, protože a tam je všechno tehdy bylo bio, protože oni neměli peníze na, na tu chemii a tak dále. Tak jsem říkal, z tohoto pohledu je potřeba to nějakým způsobem navnímat. A co se týká té biomasy, tak člověk tady vnímá tu Českou republiku, kde, kde fakt ty možnosti jsou značně omezené, Tak krajina je tady hodně kulturní, jako my jsme taková velká zahrádka jedna, takže Těch možností je tam málo, takže logicky se ukázalo, že Polská ukrajina s těma svými rozlohama, že ten potenciál tam je větší. Takže toto byly takové ty dva biznisové pohledy, které mě tam přivedly. My jsme bohužel, jako, jako z dnešního pohledu, bohužel, vlastně to, co jsme tam jako připravovali, tak to bylo, to bylo v oblastech, které jako Melitopol vlastně já jsem jezdil Kupiansk, Luhanská oblast, do Doněcké oblasti, to znamená, byli jsme hodně na východě a východě v Belďansku a tak dále, kde jsme už fakt měli připravené jako opravdu větší projekty, jako přechod, protože ona Ukrajina jede hodně na plynu a samozřejmě vždycky jsme zdůrazňovali, že to je ruský plyn a že to je hodně nebezpečný jako pro ně. Přičemž ty možnosti, aby z to spalování, ty biomas tam byly podstatně větší, vlastně prostě jsou tam možnosti obrovské, tak jsme tam začali, když jsme se posunuli do nějaké, už bych řekl, fáze, že už by to fakt byl jako biznis v řádech nějakých desítek milionů eur v kvíte plus nějaké bankovní financování, které tam taky v té době nefungovalo, tak do toho přišla, přišla ta válka ta naše parta, kterou se ta investiční skupina, taková aktivní z Melitopolu, musela emigrovat v rámci Ukrajiny. Teď jsou někteří na Zakarpatí, někteří se přesunuli do Dnipra, tak to byla, ta byla rozprášena ve své podstatě. Všecky, všechny memoranda, které jsme podepsali ze starosty, jsou v ní ve své podstatě, takže tím pádem se ta, to, co se tam připravovalo, tak bylo jako nějakým způsobem ukončeno. A teď se, takže teď se tam jako pomalu člověk vrací, zároveň má tam vztah k těm lidem, takže cítím, mi, potřebuje nějaký morálně, psychický podpořit, tak tam co dva měsíce, co tři měsíce jezdím do Kyjeva. A teď, co jsme udělali, vlastně, tak to je opět zase takový ten pilot. Je to v a v Kijevské oblasti, aby jsme se tam zase nějak zadrápkovali a jako nějakou větší, větší rozsah to může mít až tehdy, jak se ta situace bude trochu normalizovat, no, protože bez bankovního financování to ani větší být v podstatě nemůže. Takže, ale chtěl jsem tam už teď být přítomen i s kolegy, máme tam analytika v Kijevě, tak aby jsme tam znovu byli nějakým způsobem účastní. Takže toto, co teď proběhlo v médiích, opět byl jako takový druhý pilot. No. Mm -hmm. Ten první, ten jako, a už zaměřený teď na tu Kijevskou oblast a uvidíme, kde to půjde. No. Je to z vaší strany sázka i na nějakou poválečnou obnovu, která, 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 se často zmiňuje, že bude, že bude obrovská, hmm. že tam přiteče obrovské hmm. peníze? Tak tady toto bych, toto přímo konkrétně, já myslím, že v oblasti ty obnovy, tam bude jako budou, samozřejmě ty možnosti budou, ale toto, toto je opravdu sázka ve své podstatě na zelenou energetiku. Hmm a na nezávislost na ruským plynu. To znamená, prostě si myslím, že ta Ukrajina v tomto má veliký potenciál, a takže spíše sázka na, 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 na to, jak se to vyvíjí, nejenom na Ukrajině, ale vyvíjí dneska ve Evropě. No. Hmm. My bych tohle všechno zabalil, my jsme se bavili o vlastně finančním biznisu, mm. finančním průmyslu, bavili jsme se o umění mm. a nejenom ze, ze stránky mm. toho, toho milovníka umění, ale i vlastně podnikatele v umění, kde jste popisoval svoji uh, roli a činnost na Ukrajině vlastně v zemědělství mm. a v energetice. Mm. Do toho ještě bychom mohli přidat třeba vaše působení v gastroprůmyslu mm. a v Praze, a Field Vinograf, <laughs> a zároveň vlastně i vaše aktivity v podpora různých mm. festivalů, mm. Metronom, mm. Litomyshel a podobně. A to je velmi široký záměr, záběr, hmm. který ve mě vlastně otázku, co vás vlastně jako pohání, nebo, nebo, nebo jestli, jestli tohle všechno prostě má nějaký společný jmenovatel, nějaký prostě budování, hmm. nebo, nebo, nebo co, co, zatím vlastně je tak společného. společně, já, bych, já myslím, že společ, když bych na tom hledal společný jmenovatel, tak všechny ty projekty, které byly zmíněny, jako za vším, já tam nestojím jako stoprocentní vlastník a tahou na, který tam má nějaký profesionální management a prohání ho, aby mu vytvářeli ten profit. Je to všechno to souvisí, jakože ve všech těch projektech jsou zajímaví lidé, kteří s těma tam jako spolupracují. Když vemu, já nevím, field, o který se stará můj kolega akcionář Michal Šaňák, to je o kus práce akcionářské, plus je tam Rade Kašpárek, měla nosek opět konkrétní lidé kteří ty věci dělají a dělají to velice kvalitně. Metronom, když jsem se potkal s Davidem Gajdečkou, Martinem Voňkou, vinaři, zase opět lidi, které, kterých si vážím jako vinařů si v podstatě. Takže veškeré ty projekty mají v sobě někoho dox, Leožválka, který to tam táhne. Jo? Takže mě, dneska mě zajímají Musí mě samozřejmě zajímat to téma ve svým podstatě, mm. ale musím tam vidět, nechci už to stavět na zelené louce, na to už ani nemám čas, ani, ani bych to nezvládnul, ale vždycky za tím, musí, za tím tématem, který mě baví jako člověk, musí být člověk, tak, který má moji důvěru, kterému důvěřuji a vím, že je schopen jako ty věci jako posouvat. Jako samozřejmě mu v tom můžu být nějak napomocen, ale takže jsou to vlastně lidé. Myslím, že za každým projektem mm. je konkrétní člověk, kterého si vážím a vážím si o schopnosti, a to, a to je vlastně to je ten spojovací prvek. Ale já se to asi chápat i tak, že asi ten člověk, který by se chtěl zaměřovat, koncentrovat své úsilí pouze jedním směrem, ale baví vás asi to rozmělňování no, své vlastně pozornosti, aktivity, peněz k, mezi k, různé oblasti. Kolegové, kteří se věnují vlastně algoritmickému obchodování, kde je jako obrovská konkurence, oni si nemůžou dovolovat se rozptylovat, jako se <laughs> rozptyluje, protože jinak by nás ta konkurence smetla, tak o říkají, že jsem trochu expanzivní typ, tak asi jsem trochu hyperaktivnější. Patří to k mé povaze, ale naštěstí jsem obklopen kolegy, kteří se snaží být nejlepší v tom, v tom svém ranku a tím se to nějak dává dohromady. No. Hm. To je u poslední oblastí, kterou bychom mohli nazvat Nevýdělečnou, tak je a tím by se lišila od těch mm. předchozích, o kterých jsme se bavili, tak je filantropie. Vy jste nejenom, že patříte mezi nejbohatší Čechy, mm. ale což je samozřejmě respektu mm. hodné, ale co je ještě zajímavější a více respektu mm. hodnější, tak je to, že jste, že jste jedním z největších filantropů v Česku, podle vašich vlastních mm. slov, a věnujete nějaké ročně ročně menší desítky milionů korun mm. na různé filantropické mm. bohulibé účely. A co je to hlavní oblastí, kam tuto svoji pozornost a své peníze pochopitelně směřujete? Tak ono tam se opět jako ustálilo, to, co jsem říkal o tom biznisu, že opět eh, i v té filantropii dneska samozřejmě že jsou nějaké témata, které, které mě jako zajímají, ale i tam jsou, i, i, dnes, i dnes už stavím na, na, na těch lidech, kteří za tím projektem stojí, protože eh, to už teď dneska říkám veřejně: že i to, co se nazývá neziskovými organizacemi, tak už je tam jako dramaticky stoupla efektivita, tlačí se tam na efektivitu. Už se mnozí z nich chovají, prostě nechci říct jako korporace, ale prostě jsou tam jako vysoké standardy lídaní efektivity a tak dále. Takže opět jsou to tém, musím tam vidět, vidět ty lidi zatím. To je třeba teď je takový projekt, který jako vozovka hodně propaguje, to jsou ty veřejné zakázky, za kterým stojí třeba Datlab, což jsou zase lidi, kteří vím, že to dělají velice kvalitně, takže to jsou ty, to jsou, jsou často si vybírám věci, na kterých se jako třeba v oblasti umění, na kterých se hůř vandalizují peníze, to znamená, Vždycky si říkám, že Národní divadlo a tyto instituce si musí ty peníze najít jako někde, někde líba sami, takže je to... Ale říkám, středobodem je, musí vidět to zapáleného člověka a že to dělá jako s velkým zápalem, ale zároveň, že to není nějaká neřízená střela, ale že to funguje, že to je efektivní, že to má nějaký dopady, že se snaží měřit dopad těch svý, toho svého konání, takže... Takže to jsou ty oblasti, no. Zase ti lidi mm. konkrétně, no. Ono vlastně v takovém rozsahu, předpokládám, že se asi nedá filantropie kvalitně efektivně dělat úplně od stolu. A většina velkých světových donátorů mm. na to má aparát nějakou mm. zastřešující nadaci, která která všechny tyhle projekty zastřešuje. Jak vy k tomu, k tomu přistupujete? Tak my má, Máte my máme, máme jako nadaci ale kde jsme hodně na fokusovaní na, na, finanční, na finanční, na duševní zdraví dětí tam, jako, tam je vlastně tým lidí, kteří to fakt dělají velice kvalitně, taky se tomu věnujeme my spíše jenom jako strategicky. To znamená, ano, pokud jdeme, jdeme, do toho, nedávám už dneska peníze kobercovým náletem, ale pokud, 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 znáte ty lidi, kteří jako tvoří tu organizaci, víte, jak fungují, dáte jim důvěru, tak můžete, jak se říká, od stolu, ale říkám, musí to jít na konkrétní, hmm. na, zase musím tam vědět od člověka, že to nedávám nějaký organizaci. Já už dneska jako nedávám peníze, ale neříkám, hmm. že byli, neměli dávat takovým těm velkým, velkým organizacím peníze, jako jsou, já nevím, um, ochranné děti nebo cokoliv, já, já ani neznám, jo? ale snažím se dávat jako lid, organizacím, neziskovým firmám, kde znám, znám správně radu, sleduji jejich výroční zprávy a tak dále, ale zatím je to v rozsahu, že si to, že to stihnu jako těm pěti, šesti, sedmi, osmi organizacím, jako si to sám mm, pohlídat. Mm, jako. Mm, mm. Takže jste v tom osobně angažovaný, asi no, Já jsem čas. v nějakých správních hradách, jako a aj, i aj sedím někde, to zná, dám tomu vždycky ten čas, že se za jednou za půl roku potkáme a, a vidím do toho. No, zajímá mě jako rozsah ty činnosti, dopad a tak dále. Jo, i ty nadace neziskovky mají dneska kritéria toho měření těch svých dopadů, takže není to, jak se dneska jako mnoho lidí spíše vymlouvá, že nechtějí dávat ty peníze, tak se vymlouvá na to, že to že to nechtějí sypat do čelných děl, tak to není pravda. Hmm. Já myslím, že se dá velice jednoduše vytvořit si jednoduchý systém k tomu, abych ty peníze dával efektivně. A není to něco, co by požívalo jako hodiny, hodiny času. Hmm. V tom zmiňovaném světě těch velkých donátorů tak, tak asi poměrně známým pojmem je výzva hnutí, nebo myšlenka, jak tomu chceme říkat, giving pledge, která vlastně nějakým veřejným přístupem toho daného člověka, že ať už během svého života mm. nebo, nebo po skončení svého života věnuje minimálně polovinu svého majetku mm. na filantropické mm. účely. Jak vy se na tohle hnutí myšlenku díváte? Tak ono to samozřejmě vzniklo to ve Spojených státech u těch nejbohatších lidí. Jsem zatím, zatím, zatím za tou původní no. myšlenkou stál Bill Gates a Warren no, Buffett. No, no, jako, vlastně, tak byla to tam ta polovina, ale opravdu si myslím, že ti lidi, kteří mají dostatek zdrojů, dostatek peněz, já zatím ještě nepřemýšlím, taky už pomalu si člověk staví nějaký ten trust svoji nadaci, ale jako myslím si, že polovina, říkám, když já srovnám svoji spotřebu a své dálcovství, tak to je prostě obrovský nepoměr, jako mnohonásobněkrát víc než polovina, dávat na nějakou filantropii, tak si myslím, že to mělo být přirozené, protože dává mi to logiku. No. To znamená postarat se potom, jak člověk tady opustí tento svět, tak aby pokud vydělá nějaké peníze, aby, aby nějakým způsobem systematicky pracovali dál, protože riziko to svěřit pouze dětem, někdo to může udělat a ty pak v tom odkazu pracují, a nebo to dát někomu sofistikovanějšímu, mi to připadá logicky. No. Není to nějaké dogma, ať si každý zvolí svoji cestu, ale u každého člověka by ten filantropický prvek měl hrát nějakou roli. Jestli to bude polovina, u někoho 90%, chvala, Bohu, už to bude někoho 10%, ale nemělo by to být půl procenta, to je fakt jako málo. Vy jste zmínil děti, a kdybych si vzal na. Nějaké ose, dva takové přístupy lidí, kterým se poštěstilo dostat se k velkému majetku nebo vybudovat velký majetek. Na jedné té ose by bylo to, že. Dětem nedám vůbec nic, maximálně hmm. taky, no maximálně umožním jim nějaké dobré vzdělání, jako start do života, hmm. ale pak ať si jdou svojí cestou hmm. a vydělají si svoje peníze sami na té druhé extrémní části té osy nebo konci, tak bude to, že ty děti budou žít hmm. v tom zlatém luxusu. Hmm. Tak kde vy, se, kde vy se pohybujete na téhle? ose? jako silně, silně k ty první části. Myslím si, že v tom jsme jako ze ženou hodně radikální. Nemyslím si, že by každý měl být tak radikálně jako my, ale nemělo by to nemělo by to, tu, ten zlatý řez by to na tu, jak jste to nazval, tu zlatou, tam by to nemělo jít ve svým podstatě, to znamená najít ten střed a minimálně se pojevat v tom středu, my jsme hodně vychýleni na tu stranu, Spíše těm dětem, jako nedav, nedat jim ty závazky, že by museli pokračovat v nějakém mojem dědictví, nebo to nechci, dát jim tu svobodu, ale svoboda musí být taky vykoupena samostatností, to znamená nechat dát jim svobodu a zároveň zaplavit jako těma penězma, to prostě není funkční ve vlastně v podstatě. No. Ani by to nefungovalo, protože pak to, to i pak nebyla skutečná svoboda. Jsme v závěru našeho povídání. Poslední otázka pro všechny naše hosty je, je stejná, je logická, protože sedíme v sídle investiční společnosti, mm. jak už jste i zmínil. A, a ta otázka zní: jaké je vaše osobní investiční doporučení? Potkáte svého známého, nebo já se vás mm. teď můžu zeptat, dejme tomu, že se, mě, poražilo se mi třeba zpeněžit nějaký mm. majetek, mám volné peníze, do čeho investovat? Mm. No, a to je právě tyto dotazy už mi mnoho let nikdo nepokládá, protože jsem pro většinu těch novinářů jako strašně nudný ve své podstatě. Ono to vychází z toho, co jsme říkali na začátku, a to je ten můj matematicko-statistický přístup. A tyto otázky jako, jsou podle mě hodně zavádějící. A když mu řeknu, jako diverzifikuj své, své peníze, tak to je nuda. On po chce, abych mu řekl, dej to, kup si bitcoin, nebo kup si tohle, na tom jako strašně vyděláš. Takže dneska se už mě na to nikdo neptá, protože moje odpověď je, že se podívám na jeho majetek a může si otestovat svůj rizikový profil ve si podstatě a podle toho si nastaví nějakou investiční strategii. No, to znamená, když je někdo přehnaně opatrný, tak mu říkám, hele, ne, neriskuj, ne ne, protože pak nebudeš spát, budeš si ničit zdraví a za to ti to nestojí. Když je někdo trochu více střelec, tak si může více zariskovat, tak mu řeknu, hele, diví se do těch akcí, prostě zariskuj si, možná ti to vyjde, možná ne, jo, to znamená, ale to, to rozhodnu to, kdybych měl nějakýmu family office jako tuto radu dát, tak je to opět o ty říká Heli Winkler, kterým byl, který byl dnešním hostem epizody podcastu Concept Talk. Ještě jednou děkuji, že jste si udělal čas a přišel jste. A děkuji za pozvání.